Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a tady to video bude takovýho spíš jako informačního, hlavně pro vás, typu, a jedná se o to, že zítra, to znamená 16. 16. 9. vychází patch 8.3. V 8.3, co, co, bude nebo nebude, to buď jste už mohli vidět ve videu, co nás čeká v blízké budoucnosti, který vyšlo před pár dnama a hlavně až bude patch 8.3 live, tak udělám nějaký stream, pravděpodobně nějaký tematický stream, Uh, takže zítra můžete pravděpodobně čekat stream na 8.3 a pak třeba nějaký další videa. Uh, takže o tom se pobavíme uh, až později, ale co je asi nej, jako nejzajímavější na 5.8.3, že se bude um, odehrávat klanový event, ve kterém budete moci získat devítkovej polský těžký tank, který bude mít sběratelský status. A uh, tenhle event bude klanový. Jelikož tenhle ten event začíná až zítra, a já jsem přesně si nezjišťoval, uh, jako to, co budete v tom eventu muset získat, v podstatě jediný, co vím, je, že se bude hrát na aktivitu a bude potřeba farmit bratry ve zbrani spolu s nějakým klanmatem. A no prostě, je tady jedinečná příležitost, jak já vás chci teďka. Potřebuju cca ca 8 aktivních hráčů z vás, který nemají aktivní klan, nebo nemají třeba žádný klan, nebo jsou v klanu, který uh, pravděpodobně třeba nebude mít moc velkou pravděpodobnost tenhle event splnit uh, a tímhletím videem uh, chci právě pár tady těch šťastlivců, který splní požadavky, splní uh, náborovej náborovej, řekněme, pohovor se zástupcema, i když jako nemusíte se bát, nebude to nic formálního, spíš jenom uh, si s váma uh, zástupci daj pár, jako daj pár slov, ať aspoň trošku víme, co jste zač, nechceme vzít nějaký úplně randomáky z pochopitelných důvodů. A právě proto dělám tady to krátký video, kde vám teda nabízím několika z vás se přidat, ideálně dneska nebo zítra, do mýho klanu, do Xera, a tím pádem si pravděpodobně jako zaručit získání 50 TPčka. No, takhle. Máme docela hodně jako aktivních hráčů. Třeba já jsem si myslím, že takových 30, 30 aktivních hráčů tady opravdu máme. Xerotáta uh, hraje na třech účtech, já, já hraju na dvou, jsou tady uh, opravdu aktivní lidi. Ale za prvý, co třeba, kdyby těch aktivních lidí, kolik, tolik kolik máme, nestačilo, tak si právě chceme pomoct vám. Uh, vy co nevíte? Tak o, já mám samozřejmě svůj vlastní klan. V popisu ve hře normálně in-game se nachází všechny popis, veškerý požadavky, veškeré kontakty, koho skontaktovat. Takže předtím, než tady do komentářů, budete psát, a můžu já, a vezmeš mě, o, chci vám říct jedno. Nejdřív chci po každém z vás, který bude mít zájem, aby se podíval na klanové požadavky. Nebudu odpovídat nikde na požadavky do klanu, je to tady vypsaný, Nep nepsal jsem to sem jako pro srandu králíkům, e, pokud chcete do nějakého klanu, e, měla by být hlavně vaše iniciativa si zjistit, jestli jste hodní na to jít do toho klanu, e, takže na to se podívejte. E, zároveň, pokud teda budete splňovat požadavky, e, tak váš další krok pro e, jako šanci o přijetí, bude kontaktovat jednoho ze zástupců, uh, což je buď Just Samurai, a.k.a. a Iri, anebo First. Uh, na Discordu, já rychle přednu scénu, na Discordu kluky najdete, uh, tady máte Firsta, tady máte Airyho, takže tady ty dva kluky budete, uh, jim napíšete ideálně na Discord, uh, že máte zájem o to, že máte zájem o to se dostat do klanu, můžete si teoreticky poslat žádost s tím, že vám potom bude později přijata nebo zamítnuta na jako základě rozhodnutí o vás. Není to nic složitýho, pokud pokud jste aspoň trošku nějak, nějak solidní hráč a pokud hrajete víceméně každý den, třeba aspoň hoďku dvě. Samozřejmě, jako to byl příklad tak budeme opravdu rádi, když se k nám připojíte minimálně na tenhle ten event a pokud s váma budeme spokojen, případně vy budete spokojeni s naším klanem, tak i po skončení eventu můžete samozřejmě v klanu zůstat. Pokud ne, budu to respektovat, akceptovat a nabízím tady i možnost přijít si do Xera jenom vyjezdit ten tank, ale na oplátku chceme od vás aktivitu. Takže, tak, e, pište klukům, pište Firstovi, pište Irimu a těm, kterým se povede dostat e, do klanu, tak e, předem gratuluju a doufám, že budete tady spokojen a že společně zvládneme vyjezdit to 50 TP, protože minimálně, jak, jak to bylo na testu, tak to byl jako extrémně, extrémně dobrý tank a je to devítka, je to high tier, bude to první e, high tier Polák ve hře, takže to je úplně, no prostě, všichni chceme 50 TP. Takže, tak, to by bylo všechno z toho z tohoto videka. Mm, jenom ještě jedna věc, vás poprosím. Uh, tady ty věci nábora tak řeší právě first s Irem, poprosím vás, abyste mě tím nespamovali. Já mám svých uh, věcí na řešení, jak ohledně YouTube, tak ohledně IRL, víc než dost. A právě na tohle mám kluky, kteří se o to postarají, pomůžou vám. A všechno tady to vyřeší. Takže tak. A to je asi všechno z tohoto videjka. Případně, pokud teda nemáte žádný další dotazy, pokud jo, tak se můžete teda zkusit zeptat v komentářích, pokud to nebude otázka stylu jaký máš požadavky do klanu, ksero, e, tak se klidně ptejte a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa, nebo streamu, a nebo tady třeba v klanovém chatu. Mějte se a u nějakého dalšího videa se mějte. Zatím ahoj.